U třetí části na Rock Laser. Znači, no, natáčím to asi po třetí, protože poprvé to tam kousek trošku vypadlo a po druhý jsem zase nevěděl, že nemluvím, jako mluvil jsem, ale neměl jsem mikrofon a tak. No tak teďka se natáčím po třetí, takže jdeme na to. Zase se budu bát několikrát. Tak trošku to zrychlíme. Takže FSL, jako ty hruze, jako. Co zase to sprch? Sakra. Stay here. Bye bye. Tak. Počkáme, jestli vůbec přijde. Hustý. Nikdo tu není. Tak a jdeme, to mám za sebou. Musím. Tak ještě jednou.
Skvělý, už zase. To bude milion let. Zkusím rychle. On se vrací. Great. Kvůli němu nebudu mít baterky. Zkusíme, když tak mě vyhodí, no. Vyhodí, hehe. Zabije. Já jsem se lekl. Pane bože, já jsem to nečekal. No, jsem šel přímo do rány. Tady vlastně žádný baterky nebudou. Jaká chvilička, žádná chvilička nebude. Skvělý. Fes.
snad zpátky, koukal jsem se, jestli to všechno zase funguje. Vypadá to, že ano. Jsem rád. Takže to přečtěte. Zase špeky. Tlouštík. Hruza. Teď prosím doprava, ne doleva. Přijde, já to vím. Natočíme, jak bude bochat dveřma. Už jde. Nejde. Si dává na čas. Nikam nejdu. Tak já to střihnu, než on přijde, takže zatím. Tak já už ho slyším, takže si myslím, že už přijde. Už jde. Už ho slyším.
Nechá se zabít. Ten je nechutnej. Já jsem ho fakt nečekal, ono je to celý od začátku skvělý. Jde doprava. Jak to, že se vrací? My heart. My heart. Okay. Takže zase stříhám. Tak já slyším, takže už by měl jít. Já už tam trošku proběhnu. I can do this.
se srandu. Fue esa sala like, shut up music. Radši počkám. Nebudeme riskovat. Dobrý, chvilku klídek. Feste se ho lekl. To jsou příšerní zvuky. Dobrý. Ještě bychom se sekli, super. Dobrý. Zvuk nesnaším fakt, jak u zubaře. Oh, my friend, maybe. Počkej. Nabíjí to superstaru. Tak, pokud si to nestihli, tak můžete si to stopnout, vrátit a stopnout. Tak, já jdu dál. Teďka. To risknout tudy. Pane bože. Já zase toho lekla. Vy
Běžíme, běžíme, běžíme. Madonna mia. Help. Somebody help me. Ale ještě nekřičím, takže to je v pohodě. Shut up music. It's not. Měl si začukat. Tudy. Tak já to tady ukončím, pokud se mi tady ta část líbila, tak mi dejte palec nahoru, pokud ne palec dolů. Ježiš, v těch sluchátkách je to úplně jiný a tak, takže hruza. Pokud mě nemáte v odběru, tak si mě přidejte a příště budeme pokračovat, takže zatím ahoj.